hlavně krásné páteční odpoledne. Řekla jsem si, že bych mohla natočit nový vlog. No jo, už zase. A dneska to bude vlog z Příbrami, kde jsem byla teda již minulý týden, ale nic jsem nenatáčela, chtěla jsem s to mega moc užít, což jste určitě mohli vidět na Instagramu. A teď tam teda jedeme s bráchou o týden později. A no, jedeme do Příbrami. Těšte se, bude to paráda. Turn the radio up, where's the rock and roll? Jsme hráli nějaký hry a natáčeli nějaký TikToky, povídali jsme si a tak, což jste mohli vidět jako v minulém vstupu. No a teď je sobota, je asi 8 hodin, já si asi půjdu zacvičit takhle po ránu nebo zaběhat, to ještě uvidím. A pak uvidíme, co nám ten den přinese, no. Tak jdeme na to. Tak mám po cvičení, tady už táda, dělá si snídu, tady brácha, ten nevím, ten se taky dělá snídaní, moc nedělá. A já už tam mám snídaní hotovou, ráda se s váma podělím o to. Ta-da. No a jdeme papat. A já ne. A jdeme papat. Nevím vůbec, kdy jsem se ozvala naposled, ale řekla bych, že možná z oběda. Takže jste asi viděli, co jsme jedli, podle mě jenom. Jinak asi nic moc zajímavého. Vydali jsme se do Billy na nákup, který teda už máme. A teď jdeme zpátky domů. No a budeme vařit.
dneska bude k večeři. Nechte se překvapit, ale bude to fakt mega dobrý. Tady brácha na pohodku. No a pak vám povím story time ohledně auta a naší cesty sem a jak bude vypadat naše cesta zpátky. Fakt se u toho pobavíte. No nic, tak my jdeme zpět domů a jde se vařit. Záběru. Teď momentálně tady, mimochodem, učili jsme se matiku, takže chvilku jsme se učili a teď hrajeme hru Play. Mimochodem, chtěla bych vás odkázat na stránky, tahle hra je úplně skvělá, určitě si ji zahrajte, je to jako velká sranda a teď vyšla i nová Play hra a je to edice Gold nebo tak něco, takže určitě se mrkněte na jejich stránky, je to fakt sranda. No a my jdeme dál hrát. Lidi, budou se blížit Vánoce. A nabízím vám tady výhodně tuto miniaturní Santa čepičku, která stojí pouze pouhých 50 korun. Neváhejte a volejte a dostanete k tomu druhou čepičku zdarma. Yes! Takže, už jsme dohráli skoro tu YouTube hru, samozřejmě já jako vedu. Ještě to samozřejmě vyhrál. Dohrajeme. Já jsem vyhrál. Ještě to dohrajeme. Tam máme za sebou Sisu, tamhle je brácha a teď se jdeme projít, je asi půl jedný. Krásné, dobré nedělní ránko. Teď jsme vstávali, koukáme tady. Jestli to vzručení má někdo na svědomí, tak jde ti ze školy. Koukáme na Gimple a já jdu něco málo dělat. A jdu se nasnídat, takže snídaně za 3, 2, 1. Vůbec nevím, kde jsme skončili, ale zase se vám hlásím. Každopádně teď jsme počítali matiku a furt jsme počítali a počítali a počítali. A teď si jdeme zahrát asi hru. A Sisa všechno pochopila, takže přijímačky, let's go! Dáme to! Jo, Sisa. Ano, Sofinko!
No a teď jdem dělat a hrát nějaký hry. Asi si dáme zase play. A jdu si dát kafe. Tak za náma přišel další člen rodiny. Seznámte se s Daisinkou. Je Daisinka. A teď mňouká, protože není šťastná. No. A už nemňouká. Řekni nám něco do videa. Ono je taková klidná. No to s Elinkou určitě takhle neuvidíte, jak se mazním, protože ta by mě sekla už teď a nedopadlo by to dobře, bylo by to hrozně brutální. Ale Daisinka je taková roztomila. Tak vám jenom představit dalšího člena rodiny. A je to Daisy. Tak vás taky zdravím. Rozhodli, že já jsem zaplatila film a pak jsem začala uklízet, protože já mám nějakou uklízecí náladu a dneska mám úplně bad hair day a bad skin day a je to fakt na hovno. Takže jsme se rozhodli, že si uděláme jakoby holčičí den. Takže jsem napadla masku, možná si to umyju vlasy, protože jsem si samozřejmě ty vlasy v té masce vymáchala. Niky. A vykoupila jsem teda psa. Což bylo teda dost hustý. Docela se bránil, ale stejně vyhrál, takže. Poučení, nebraňte se mě. Já vůbec nevím, co to bylo, ale ok. Vůbec nevím, kde jsem skončila předtím, ale myslím si, že jsme poslední dávali hru a ten film. Takže teď začínáme konečně náš jako naší večerní podvečer vlastně. Naší podvečerní rutinu. Mimochodem si sama fakt dobrou jako mikinu. Libový. A Instagramy vám dáme do popis. Dolu. Tak určitě mrkněte. Mimochodem tady mám velkou modelku budoucí Victoria's Secret Angel, takže ji jakoby sledujte. Brzy již na vašich obrazovkách. Takže zatím. Uvidíme, co bude dál. Jinak mimochodem ještě v suvkách chci vám představit Elinku, která mě fakt nenávidí a je to nejlepší člen rodiny, ale nemáme se prostě rádi. Takže tohle je naštvaná Elinka. Pozdrav do videa. A to je samozřejmě další člen této rodiny, takže seznamte se s Elinkou. A je radši pustím, nebo dostanu nafackováno. Zase. Are you ready? You jump in this ride. 5, 4, 3, 2, 1. Let go. Level up, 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 level up. All this on me so yummy, all this sauce so yummy. No, you want this yummy, yummy all in your tummy. Level up, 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 level up. All this on me so yummy. Láska. To je na z toho, z těch tří tygrů. Yes. Ok, to je jakoby můj názor. Ty seš Libovka. A to je jakoby můj název. A takže jakoby scháním nějakýho kondičně rekvalifikačního trenéra, které by byl ochoten a mají pomoc změnit. Only pop her back up. You cannot throw her legs up when she's trying to reload. Make like Christmas and wrap it, yeah? Here we go.
Krásné, dobré pondělní ráno. My jsme teda zůstali ještě tady, protože jsme museli dát auto do servisu. Vůbec nám to nevadí. Řeknu vám story ohledně auta, až přijdu z kavárny. Jinak jsme tady v Příbrami v takové super kavárně, jdu ochutnat nějaké nové věci. Bezlepkový a řeknu vám určitě, jak to chutná. Takže doufám, že jste měli hezký den a jdu papat. Dneska přijela na návštěvu Linda a vzala mě a Stacy. Udělali jsme si prostě takový holčičí dopoledne, byli jsme v Upeklo nebo do peklo nebo tak něco. Najdu to, určitě vám dám odkaz dolů, je to tam fakt výborný, takže pokud jste v Příbrami, tak tam určitě zajděte. A pak jsme jeli teda klidně domů, udělali jsme se takový jako vejlet, no a teď teda už mám po protahování, posilování a jdeme stádiu připravovat nějaký věci ohledně nového videa. No a uvidíme, co dneska budeme všechno dělat. Každopádně jedeme domů až zítra, takže ještě toho bude určitě hodně. Sísata teď šla na casting do agentury, tak pak se asi ozveme možná až spolu. No. Uvidím, co vám ještě když tak dám. No nic, tak my jdeme připravovat ty papíry na ty videa a jdeme streamovat. Hlásím, teď momentálně teda stádio, protože Sisa je furt v té modelingové agentuře, tak táda trošku flexí. Tádo, co děláš? Kopu hlínu. A co dělám já? Přesouvám to z tohohle bodu do tohohle bodu. Takže to je naše zábava, protože jsme si řekli, že by se mohli taky něco dělat a krom workoutu, že by se mohli zase sportovat i jako jinak a být a jako aktivní a trošku produktivní. Takže jsme to vzali do svých rukou. Doufám, že si teda neublížíme. Snad ne. A jdu vám to tady natočit. Takže hlásím se vám už nejenom stádo, který absolutně nevím, co dělá, ale vypadá to nebezpečně. Ale už přišla i naše modelka z castingu. Jaký máš pocit z castingu? No, jako by bylo to strašně rychlý. Byl tam takový bílej gauč. Byl tam černý gauč. No prostě tohle je budoucí modelka Victoria's Secret, takže přidávejte si ji, protože za chvilku už si vás třeba nemusí přidat, jo? No a stále teda jsme u toho, že prosej vám hlínu. Asi jo, asi tak bude. No, takže jenom jako hlásíme se nám tam všichni tři a brácha ten je někde tamhle úplně vzadu. Toho asi neuvidíte, no. Ten tam vzadu něco dělá, tak je určitě něco zajímavého. No a nic, já jdu pokračovat, tak já myslím, že naše modelka. Tak jsme dodělali něco málo na zahradě a teď teda jsme se rozhodli, že pojedeme na kole. Máme vzadu Sisa. Tady teda já mám kolo. A táda se blíží za 3, 2, 1. Jakoby trošku flexí, no. No tak my se jedeme projet a něco vám natočíme jako přírodu a tak. Tak jedem! Hold up, hold up, wait a minute, wait a minute. Like run the
Run them. Pár záběrů, moc toho není, protože jsme toho moc nedělali. Sísa ráno vstávala a jela do Prahy. A tamhle táda. Teď jdeme vyhodit plasty, protože je potřeba se taky někdy projít. A no, dneska máme takový chillový den, mám pocit, že je to spíš taková neděle naše. Takže úterý je naše taková neděle, protože to máme takový dost na pohodu. No. A včera to bylo úplně super, protože včera jsme měli grill party. A měl jsem takovou dance party k tomu, takže bylo to fajn. Víte, tato? Tato se rozhodl na kole a můj brácha se rozhodl jít pěšky. Protože on když udělá jeden krok, tak já musím udělat dva, takže to má kousek. No. Takže jeden s plastem a uvidíme, co budeme dělat dál. Takhle face to face jakoby, přes žádný fotky nebo tak. A bylo to strašně super ten víkend, který jsme si prodloužili vlastně díky autu až do úterý, což je úplně mega super a skvělý. A už se těšíme zase na další návštěvu, protože ze dnešního dne jste mohli vidět, že jsme hráli teda hry, bylo to takový jako game day. A myslím si, že jsme strávili úterý úplně fakt peckově, stejně jako zbytek těch dnů. Nevím, co z tohohle vznikne, každopádně doufám, že si tenhle ten vlog užijete, nebo spíš jste si užili, když už tady koukáte na tenhle konec a můžete se těšit příště na další vlog a přemýšlím, odkud bude asi ze soustředění teda zatím, který máme a do Příbramy se chystáme v červenci. Nevíme, jestli nám to vyjde dřív, ale spíš až v červenci a na delší dobu a ještě s jedním človíčkem, kterýho vám teď momentálně neřeknu. A pokud chcete typovat, pokud chcete typovat, tak určitě dolů do komentářů, typujte, se kterým človíčkem bychom tam třeba mohli jet. Naše Instagram máte v popisku. Děkujeme, že jste to dokoukali až sem, už nemůžu o ní mluvit. A u dalšího vlogu zase čau a buďte dobrý a bavte se. Tak a teď slíbený story time ohledně auta. V pátek jsme s bráchou teda vyjížděli do Příbramy, jak už jste viděli ve vlogu. A po cestě asi 10 minut dojezd od daného místa, tak nám začala kapelina psát, že je přehřátá. Kapelina byla na 90 stupních, potom byla na 100-110, tak brácha teda zastavil asi na 20 minutek a kapelina se zase jako teda schladila na 90 stupňů. Nicméně jsme 10 minut jeli na dané místo
A kapalina opět na 110 stupních, což je hodně teda prej. No a brácha teda začal volat mechanikům, začal hlavně svýmu mechanikovi volat. Ten mu řekl, že auto je teda nepojízdný a s tím nikam nejede a že si proto někdy následující týden přijede. Což teda jsme slyšet nechtěli, takže jsem začala obvolávat i já svý fakt profesionální automechaniky, který to dělá XY let. Všichni mi řekli, že do Prahy jako dojedeme, ale že teda máme ještě tak po cestě zastavit, kdyby byl nějaký problém. No, nicméně jsme teda našli tam autodílnu, která nám to opravila, nebo autoservis takhle, která nám opravila to auto vlastně téměř do 2 hodin, což bylo fakt super, ale i tak jsme zůstali teda místo do neděle, do úterý, auto nám opravili, vyměnili tu součástku, co jsme potřebovali, teď se nemůžu vzpomenout, co to už bylo, ale vyměnili to a v úterý už jsme večer teda jeli do Prahy, ale... Chcem vám jenom říct, měli jsme naplánovanou strašně výletu, prostě jak to bude a tak, nicméně auto jsme měli mimo, takže jsme jako moc nikam nemohli, ale i když je ve vašem životě se stala nějaká jako takováhle věc nebo překážka, tak nezoufejte, vždycky se to dá vyřešit a vždycky to má happy end, takže doufám, že vás to aspoň trošku pobavilo, prostě měli jsme jiný plány, skončilo to jinak, nicméně jsme s tím vlastně prodloužený víkend mega moc užili a strašně děkujeme teda autoservisu v Příbrami, protože bez něj bychom možná ani nedojeli do té Prahy. A my doufáme, že se vám vlog líbil. Říkám to tak jako spatra, tak se omlouvám, že se zadrhávám. No a buďte dobrý a bavte se a těšte se na další vlog. Mám vás ráda, papa! Pa.